Co jim čteš za pohádku, Bédíku? Jezičku klesl. Pasátko taky klesl. A zajíček. A kačenka taky. A zajíček taky. Ovečka taky. No to je krásná pohádka. A už spinkají bédíci? Jsou nemocní. Jo, jsou nemocní. A co jim je? Jsou v kočárku. No, jsou v kočárku. A co je trápí? Rýma. Rýma je trápí. A dáváš jim vysmrkat? Nekašlou. Dobře. Mám už tačí.